OK. Reakce poroty na soutěžní klipy. Kdo nepostoupí do top 3? Na náhledáku vypadl favorit. Je tady Eggy. Bude to Jebej tak svině. Předpokládám. Pokud si Počkej, 4K kvalita klasika. nestihl zakoupit vstupenku, můžeš celou show sledovat živě. Odkaz najdeš v popisku Oni budou mít pay-per-view? videa. More, pozri se. Předprodej pay-per-view za 250 korun, kámo. Tak ty píčo, to je jaký milking, chápeš? Že si můžeš koupit pay-per-view, ty vole. Mé koncert si koupíš pay-per-view. V předprodeji za Jo, počkejte, za zvýhodněnou cenu. Aha, tohle je důležité. zvýhodněnou cenu. To je jaký FOMO, jak tě normálně to, ne? Jaký taktiky, že to jsme slevnili na 159 korun, to musíš koupit. To jak nekoupíš, tak prohloupíš. GG. No daj. Vítáme vás v Cinema City. Dneska nás čeká slavnostní promítání všech videoklipů Zajímavý společně triko. s naší porotou, Rytmusem a Smekem. Hard Triko je na dovolené, ale nebojte se ničeho. Pečlivě jsme Je, hardlika na dovolené. To mi vůbec nevadí. vybrali 25 lidí z našeho Hero, kteří právě dnes udělají rozhodnutí za Rika. Aktuálně máme 5 soutěžících, dál ale můžou postoupit pouze 3. To znamená, že po promítání se naše porota Rytmus se Smekem shodnou na 2 dalších postupujících a 3. si zvolí naše speciální 25členná porota. Naši soutěžící si Okay. vždy svůj videoklip odprezentují a po promítání bude mít možnost jak porota, tak Hero Heroes se zeptat na jakýkoliv otázky. Pojďme na to! A Tak čus, vítám vás tu všechny, vítám naše Hero členy. takže to jsou Hero členi. A můžeš mi vysvětlit, jak vybírali z těch 11 000 členů 25 členů? 10 853 členů. Speciálních 25 členů z 10 000, z 11 000. OK. Vítám i naší velectěnou porotu. Dneska si tady budeme pouštět 5 videoklipů našich soutěžících. Vy je budete hodnotit, koukejte na to tak nějak jako suma sumárum na všechno, nejenom na track, nejenom na klip, ale tak nějak, jak se s tím poprali v této challenge. Vyberete 3. postupujícího, první 2 vybere tady naše porota. Rytmus, vítám tě tu. Ahoj. Vypadá, že je nadšený, že tam je. Na Planetu Opic. OK. Na tý starý nebo teďka? Ne, teraz ten najnovšej. OK. Vítáme tady i Smeka, ahoj. Čau. Tebe se zeptám asi, jaký byl tvůj příjezd sem na Floru. Hele, jako neslo se to v duchu mojeho uplynulého týdne a vlastně dnešek byl taky hektický. Hledal jsem doma klíče, to je taková klasika, ale právě jak jsem měl pozdě a pak jsem byl na telefonu, klasika nepozornost, tak jsem tady urval závodu v nákupním centru. Co to kurva? Já normálně řídím dobře jinak jako. Ti věříme, doufáme, že se to vyřeší samozřejmě nějak. Jo. Prostě, jaká byla tvoje cesta na Floru? Kámo, jsem v píči, hledal jsem klíče doma a urval jsem závodu. Ty vole, slow down, Smeku, slow down. V občanku si nevzali, jenom ten lísteček, takže se odsud nemáme jak dostat. A i tebe se zeptám teda, ať trochu odlehčíme, kdy jsi byl naposledy v kině. Super otázka, byl jsem nedávno, byla to hrozná sračka, byl to film od bazénu, který vraždí lidi. Fakt jeden z nejhorších, nejenom hororů, ale celkově filmů, co jsem kdy v životě viděl. Počkej, to bylo v jednom nezvratném osudu, myslím ve 3, nebo tak nějak. Tam byl normálně bazén, který měl takovej ta filtrace. Ona se tam nějak přemrdala a tak nasávala tu vodu, že mě nasála týpka a normálně přes prdel ho nasála, chápeš? A normálně ho rozmrdala na sračku. To nevím, koho napadlo, ale geniální nápad. Jinak, jaký byl váš poslední film, na kterém jste byli v kině? My jsme byli s Vendou podle mě naposledy v kině na Oppenheimerovi. Čekal jsi to, když na ten A to som chcel ísť ináč. A dobre som našiel. Tak dneska to snad sračka nebude. Přichází první soutěžící s prvním svým videoklipem. OK. Tak příprava na prezentaci nemám nic, pojedu podle vibu. Já jim to mají úplně v píči. Na klipu se mi líbí, jak tam kolem mě driftujou auta, tak je zajímavé.
Jo, to je pravda, s tím souhlasím, ty driftující auta byly dobré. Dobre to je. Na to, že jsme to dělali chvíli, tak to vypadá celkem super. Jsem spokojený s výsledkem určitě. Čest. Čest. Moje jméno je JB. Chci vám ukázat svůj klip, který se jmenuje Se mnou ruky hore. Hej, myslíte si, že jsi vzal JB kritiku k srdci a vzal si na sebe cíleně jinou mikinu, než to udělal cíleně kvůli komentářům? Doufám, že se vám to bude líbit, tak jako mě, a přeju příjemný poslech. Toť vše. Tomu var. Mám červené oči, nespal jsem 2 noci, mám takový pocit, že kde jsem se ocit, já poradím dole, ale jak profík, jdeme si pičo, zebrat ten profit. Nemám skoro žádný budget. Tak fuck off, Mikina, ne fuck you. Právě se nacházíme v Ostravě, v ulici Stodolní. Jdeme točit klip, který mě posune do finále. Příprava klipu probíhala tak, že dneska... HHC, CBD, HHC, šiša. Jaký kámo tady máš normálně ten menu? Já jsem šel vlastně ještě něco zařídit, co se týče světla a vlastně takových věcí. Pak jsem se šel stříhat, vyspaný jsem, kluci tam už chodí, nabíhají do klubu, jak vidím. Takže JB, můj dobrý kamarád, můj dobrý bratranec. Věřím, že to klasický vyhraje, bratranec. Jsem rád, že tady točíme dneska klip s chábrama, takže všechno bude tak, jak má. Čau, já jsem Jakub. Včera jsme viděli story od JBho, že se točí klip do Vrepu. Řekli jsme si, že sem přijdem. Ale tohle nebude bratranec, ne? Možná přes koleno. Díváme se na to a čistě náhodou jsme měli i techniku. Řekli jsme si, že přiložíme ruky k dílu a jdeme prostě udělat kvalitu. Jako upřímně toho fréra jsem si ani nevšiml, že by byl v tom klipu. Možná nějak splynul, nevím. Přišel jsem tam, byl jsem trošku ve stresu, bo jsem nechtěl se jakoby nějak zamotat ve slovech, ať neudělám, že jako studu si sám, že nevím ani mluvit, víš co. Spíš z těch porodců jsem měl taky stres, no. Víš co, nevím, jak měli náladu, jak se vyspali. To. Na tom velkém plátně to bylo to tak jiné, než jsem se na tom díval třeba doma na televizi nebo na počítači. Dobré, bylo to zajímavé, hodně zajímavé, že se vidět na takém velkém plátně. Děkujeme JB za tvůj klip. Teď přišel tvůj čas, abys nám mohl o něm říct třeba něco víc. To je takový divný, kámo, tak kdybys prezentoval svůj projekt před celou třídou, chápeš? Ty přijdeš před tabuli, teď jsi tady ukázal, vole, prezentaci, vole, a tak co nám k tomu řekneš? To je takový divný, jak tam stojí chudák prostě. Také frajerské jsem to chtěl udělat. Dal jsem tam ten switch z toho důvodu, bo nechtěl jsem, ať to je také moc až streetové, ať to je také zajímavé, když je to také odvážné hodně, ale udělal jsem to, měl jsem tu odvahu, ať to lidi může bavit. Prostě na 2 vibe jsem to chtěl udělat, jakoby. Jsi spokojený úplně s tím trackom? Tak jako jsem spokojený, komplikace tam jaké byly, ale nějak se... Jenom jsem chtěl ještě říct, že to ještě víc na piču, když sedíš před Rytmusem s Mekem, ty už jsi viděl, to, jako i když říkal, že z nich má jako respekt a je vystresovaný, ale vem si, že tam sedí kámo 25 cizích lidí, kteří si v životě neviděl a oni jenom takhle na tebe čuměj, že tak mluv. A čuměj, a neřeknou nic, jenom čuměj. A ty tam stojíš, že no, jako jsem to chtěl udělat prostě streetácký tvrdý, chápeš, a ty psi všichni. No, tak jako, já nevím, ty vole, co bych tomu řekl, prostě zabitý, chápeš? To je v píči. No, na místě tam byly nějaké s kamerou komplikace, nakonec to točil úplně někdo jiný, než měl. A tak to nikdo nevidí. No, však říkám, že tam byly nějaké menší komplikace, ale vyřešilo se to, no. Jinak ten edit by jsem trošku opravil, nebyl čas, fakt jsme se nějak, nedohodli jsme se na datumu úplně. Ty jsi se teraz pochoval. Jo, no. jsme se nějak no. Jinak ten edit by jsem trošku opravil, nebyl čas, fakt jsme... Oni jsou fakt trubky, ale oni jim to říkali několikrát v té soutěži a je to tak, prostě nemáš, vole, říkat, co se ti nepovedlo, máš říct, píčo, bylo to nabitý, jsem s tím spokojený, je to bomba ten klip, protože ty i pak do těch lidí zasadíš, že to je vlastně dobrý. Ale jako když jim i ty sám řekneš, že s tím nejsi spokojený, tak se řeknou, aha, tak to je na píču, to mohu dát líp, tak to je hovno, kámo. Prostě ne, vole, máš, kámo, tam najít, máš tam dám běhnout, můžeš to nejvíc zajebal, kámo, a ty vlastně máš zasadit do lidí to, že to možná nepochopili oni.
Ne, vole, že no, bych to celý změnil, edit na piču. Ne, vole, máš říct prostě, že jsi to urval, vole, že to je píčo pecka, kámo, a doufám, že to všichni slyšeli, kámo. Dár, fanouši. Jsme se nějak nedohodli jsme se na datumu úplně. Jo, no. Tak na rovinu, víš co? Já se tě pýtam, či jsi spokojený s tím trackom, nie s klipem. Jo, jsem, aj s klipem jsem spokojený, aj s trackem jsem spokojený dost. No tak to má být. Co Smek říká na GBho, jak se popasoval s touhle challenge? Já vždycky, když se dělalo video, tak jako vody, jakže vám mi přišlo, že se to dělí na takový to street video a pak taky to official music video v závorce, blabla. Tak tohle bylo dobrý street video, bych řekl. Na dnešní poměry všechny ty věci, které by tam měly být v tom videu, tak v takovémhle street videu, tak tam vlastně byly. Ale jak řekl... Nebyly tam čupky. Lehké děvy. Patrik, nevíme ten kontext. A to chybí. Chápeš? V rapovém klipu to tam být musí. Když je to streetový video, ne? Jak to bude, jestli ostatní budou mít to official music video, těžko říct. Alebo takto sa spýtam. Bol si sám sebou v tom klipe? Jo, byl jsem. Točil jsem to doma v Ostravě, takže úplně pán jsem byl tam. Já jsem chtěl říct, že jsem mu to věřil. Jako, no, že to zase lebo to je jako... najdôležitejšie. Že keď si v nejaké póze, že pozerá sa na jo, seba. však byl jsem tam s čávama svojima. Bratrancama. Všechno se to točilo kolem mě, takže jsem se tam cítil dobře. Bylo to top. Takže nepostupuješ. Jaj, ty kokos. To se přece nikdo už nemůže zasmát, jak to je trapné jako kot. Už je to trapné, že? Tomu ver, že to je trapné. Ale shoutout Ostrava, Severní Morava, Slezsko. Tomu ver. Shoutout Ostrava, Severní Morava, Slezsko. Co to je za pozdrav? Shoutout Česká republika. Po našich Hero členech asi nebudeme momentálně chtít žádnou kritiku, ale pokud by tady byl někdo, kdo by se chtěl JBho taky na něco zeptat, tak teď přišel váš čas. OK. Ale tady toho týpka znám z těch, taky dělá reakce. Ty frérky tady vzadu, ne? Jako já nechci soudit, ale už teď se bojím, když je vidím, že budou rozhodovat to nějak, nebo já být tím soutěžícím, tak ti říkám, že už bych dával FF předem, když vidím ty frajerky, ale nechci nic říkat, jako nechci soudit, ale jako trošku soudím. To je dobře, bude to rychle. Ale tak vieš, čo sa mám pýtať? Ideál. Tak neviem, prosím ťa, jaký ste používali objektiv na... To znamená, JB, my ti děkujeme a pojďme na dalšího soutěžícího. Užijte si další klip. Ne, nechci venděl. Tak se spíš jenom ptala, kdyby mě... A nebo nějaký to pitíčko mi můžeš vzít zase. To mogu. Kdyby studoval, jakože jak jsem se cítil a takové, takže nevím, co z toho vyčíst. Lidi neměli žádnou otázku, asi se styděli, nebo já nevím. A chtěl jsi to s tím povědět? Jo, chtěl jsem, ať se na něco zeptat, chtěl jsem, no. Jestli dál postoupím, nevím, teď je to hodně těžké a nevím. Je to takové pade na pade u mě, teď co si myslím. Ahojte, som Diana a chcem vám predstaviť môj klip a track s názvom Number One, keďže som number one medzi ženami. A... Zás chápeš, frérka a ego, okamžitě. Reprezentujem nás všetkých, slečný, more, nejsem hou. Som zvedavá, čo na to poviete. Je v tom taký skrytý Som number one. OK. To natáčanie bolo super, aj napriek tomu, že ja som mala z toho stres, lebo nenávidím točiť klipy, ale vo finále tým, že vlastne som si vybrala produkce bez strachu, to dopadlo dobre, lebo chalani presne vedeli, čo máme robiť a ja som si vlastne ten scenár robila, takže... Ještě tady ukázaný budget, já jsem teda nevěděl, kolik je budget u JBho, ale tady je 24 litrů. Ještě má 24 litrů. Sme išli presne podľa to scenáru a dopadlo jako. všetko tak, jak malo. Najviac sa mi na tom páči tá záhada, lebo mám tam taký kufrík, ktorý vlastne vo finále otvorím, akože na konci. To je veľmi taká zaujímavá myšlenka, lebo chcem, aby si to vlastne každý poňal po svojom. Ďalšia vec tie hady. Mám tam hadov, ktorých som sa tiež bála zo začiatku. Tak ty kokot, šťabena. Vôbec sa ich už nebojím, úplne som si ich dala na telo a som bola normálne, že v 7. nebi, že wow, že jak som to zvládla. Hej, no, uvidíme, čo potom. Tak to je, kámo, psychopatka, ne? No, si zajebala hady na tělo a že byla v 7. nebi. No tak já, kdybych si zajebal hada na tělo, tak ti říkám, že jsem v 7. pekle, ty vole. To je porota, ale já jsem spokojná. Jako jediný had, který ho zvládám, je ten můj dole, kámo, ale jiný hady nezvládám absolutně. A ne na svém těle, ty kokot. to už je jedno. To možná vyznělo trochu divně nebo jinak, ale vlastně i tak je to pravda. Je tvoja obľúbená mamacita, ja som z bloku Jenny from the block, nepýtaj sama na
daroval mi ich sám gad. Tvoj flow prevárený jak v Bratislave Bakarát. Já jsem furt nepřišel na to, co je ten bakarát. Co je ten bakarát, kámo? Uběhly 2 týdny a naši účastníci měli čas na Nezandal bych ani tarantulku jak ten, vole, jak Golcigo. Nezandal bych. přípravu jejich videoklipů. Právě To je značka něčeho? Bakarát? No, tak schválně, počkej. Bakarát. Bratislava. Aha. Že to je voňavka. Jak může být voňavka převařená, nebo co ty říkala? Co to je? Nerozumím tomu. Právě proto se teď nacházíme v Biofilms, protože Diana natáčí svůj videoklip v Bratislavě. Mimochodem, děkujeme Biofilms za celkový technický support do McWrap. Já už to nebudu zdržovat a jdu nabrat nějakou techniku. Jak automat, Mercedesom cruising, cítim sa jak gypsy diplomat. Každý týždeň diaľnica, za cieľom byť number one. Z teba robí tvoja kunda, každý víkend bankomat. Na byte tvoja obľúbená. Dobrý sklad, ty kokot. Ja som z bloku Jenny from the block, nepýtaj sama. Na to, kam chodím na flowy, daroval mi ich sám gad. Tvoj flow prevárený jak v Bratislave Bakarát. Za všetky ženy teraz stojím, tu som number one. Takže toto je naša druhá lokácia, už sme tu asi vyše pol hodiny. Stop! Máme tu všetko dobre, dokonale natočené, sme krásne, sme sesternicou samozrejme. Podobáme sa, nepodobáme sa? Točíme môj klip a toto je môj spot, na ktorom som vyhulila asi tak 100 brk. Kámo, Diana, vypadáš celkem vysoká, ne? Ty vole, ještě na to koukáme, kde? Vypadáš celkem vysoká. Taký pavouk. Dobrý, prosím, moje sestřenice, je to všetky klip, máme tu všetky rytmusy a tak. Že to je sestřenice, aha. Gigi. Že či to mohli uvolnit. Hej. A oni ráno, já. Ty kokot, ale jsou si hodně podobný a ty sestřenice. Počkej, to je jako sestřenice, jako JB má své bratrance, tak to je jako sestřenice, nebo to je reálná sestřenice? To byla asi reálná sestřenice, ne? Jako vypadají dost podobně, já třeba se svým bratrancem si teda nejsem vůbec podobný. No ja by som chcela, že určite by sme dali nejakú scénu cez to pletivo. A dala by som, že sme v strede, možno, že nech tam je vidno koš. Co si nepohrát třeba s tím, že když ona bude tancovat, že by třeba mohla udělat nějaký jako move, kdyby třeba tou kamerou jakože mě boufla někam a ty tam budeš najednou. Môže byť, ja budem to si s ní musíš trošku jakoby nacvičit, a však máme hodinu času. Jasne. Takže v pohodě. Vítajte v lokácii Bratislava Bory. No a ideme tu natáčať trošku niečo také tanečné, keďže som aj ja tancovala, takže chcem do toho zakomponovať tanec, mám tu výbornú tanečničku. Vyzerá to tu samozrejme jak v Amerike, takže toto je asi najlepšia lokácia u nás v Bratislave momentálne. Jako pěkná lokace, ale nevypadá to jak v Americe, teda vůbec. Mám vyvíť kameru? To ne, to teďko ne, ale jakože můžem pak zkusit nějakou takovou. Jo, vás ste zladili, normálne. Ideme teraz do podniku, kde pracujem. No, asi tak, Tam máme celkom pekné steny, svetla, takže tam sa ideme vyhalúziť a máme tam vlastne, vybavila som hadov, ktorí budú znázorňovať ľudí, ktorí ma ojebali. Jo, aha. To k tomu mě nenapadlo vůbec. Oh shit, chlapci. To se mi nelíbí. Tak ja vybral som tak, že tebe hlavne na ruku, lebo vám to teda väčšie žia, ale aj sama uvidíš, ako sa ti drží, že si ho kľudne podržať. Áno, jasné. Ale nemám vybiť cené ruky. Dobre, potom ideálne si dezinfikovať, ale ideálne nejak nespláčiť, aj tak robiť mu taký nejaký podklad. Ty kokot. Motávať tak, aby nespadol. Sik, ty kokot, sik. To je takýto materiál. Takýto materiál. Píčo, to je prostě extrém, kámo, já nevím, co bych dělal, kdybych to měl takhle v ruce. Já bych to nedal asi. Jak by se ten had otáčel tou hlavou k mojí hlavě, tak ti říkám, že bych normálně vypustil duši. Tohle by ode mě odešla. Diana ma oslovila s tým, že by do klipu teda potrebovala niektoré z mojich zvierat. Ale jsou tu taky bobísci tí hadí. Zvedavý, ako to vypálí, ale jsou pěkný. to úplně perfektně a... Jako já teda mám větší problém s pavoukama než s hadama, upřímně. Tak a možná bych ty hady zvládl, ale pavouci jsou v píči úplně. Zvieratá jdu domů spokojné a pokojné. Nachádzame sa v Confut Bar Eurovej, kde ide asi predposledná scénka
s Dianou a s hadmi. Takže bude to akože extrém, lebo sa všetci bojíme. No a potom ideme do štúdia, kde natočíme ešte jednu scénku. A máte sa na čo tešiť. Ja si myslím, že ten klip bude asi najlepší zo všetkých klipov, ktorý bude The Make Rap. Natáčanie dopadlo super, máme 1 hodinu ráno, všetko vyšlo tak, ako má a vo finále som spokojná, pretože to išlo úplne hladko. Inokedy, keď som robila klipy, tak sme strašne dlho boli na LKčkách a tak a teraz to bolo všetko také úplne easy, takže takýto prístup sa mi páči. Diana měla za úkol vymyslet scénář ke svýmu klipu, tak jsme s Honzou k tomu sedli, snažili jsme se tomu dát nějaký svůj touch, trochu jí s tím pomoct, když měla výhodu vlastně produkce. I když jsme museli Dianu trošku jakoby pušnout v tom, jak to správně jako poskládat a dát tomu něco zajímavého, tak si myslím, že to vzala dobře, dala tam vlastně jakoby myšlenku Pulp Fiction a když jsme to trošku učesali, tak si myslím, že to udělal zajímavý prvek. A v rámci možností, které jsme v natáčení měli, tak jsme se z toho snažili vytěžit maximum a výsledek už musíte posoudit sami. Hej, tady ten týpek nenatáčí pro nějakýho youtubera? Někdo jako třeba ten? Angel nebo tak někdo? Nenatáčí náhodou pro Angela nebo tak? Já jsem ho viděl v nějakém videu už. Tak jsme se u nějakého youtubera. Vytěžit maximum a výsledek už musíte posoudit sami. Za všetky ženy teraz stojím, tu som number one. Keď si myslel, že som tu len kvôli kráse zedolská. Tohle byl extrémní čas, se mi líbilo strašně moc. Dobrý transition, fakt dobrý to vole. Mala som trošku... Nebo vlastně bylo to na one take, ale... Stres, no. Ale tak to ja vždy sa tak vystresujem a hlavne ja chcem strašne veľa toho vždy povedať a nakoniec poviem úplne minimum toho, čo by som chcela. Klip na veľkom plátne bol úplne úžasný. Vyzerám dobre. Som rada za tento klip a som maximálne spokojná. Myslím si, že to nečakali odo mňa. Klip a track máme za sebou, takže já ti dám ještě jednou prostor, aby klidně k tomu klipu, k tracku nebo k procesu, jak to vznikalo, něco řekla. Ja by som mala najprv otázku na porotu, alebo možno aj na ľudí. Okay. Čo si myslíte, že čo bolo v tom kufriku? Dildo. Možno? Ja prisahám som to chcel zakričať. Ale však asi zlatá platňa nejaká. Lebo ťa tam ožiarlilo, ne? Tak niečo zlaté. OK. Ale počkaj, ak som... Tam bude podle mě nějaká jakože abstraktní věc, ne? Jakože smysl života, nebo že talent, nebo něco takového určitě. Ja som sa na tým nezamýšľal vôbec. Ja som to proste iba mi fungovali všetky vnemy, že vieš, som sledoval prejav, všetko a tak. Je tam ledka, která svítí oranžové. Co ste si mysleli, kokoti? No to išlo presne o to, že aby si každý z toho zobral to svoje a vlastne v tom kufriku... Takže to svoje. Tak Rytmus už se vyjádřil, co by bylo jeho, dildo. V kufriku bol ten flow, o ktorom v tom refréne hovorím. Aha, ty kokot, pozor. Málem to tam bylo Fivehead. Jde tam o tu flow. Vlastne v tom kufriku bol ten flow, o ktorom v tom refréne hovorím. Jo, já jsem to chtěl říct, vy jste mě nepustili ke slovu. Ale jo, já jsem čakala. Přísám, já jsem chtěl říct flows, jestli v tom kufru náhodou nebyli. Ale... Já jsem si aj myslela, že ty to pochopíš. Já, Dick. Jaký glazem? Ja som takýto moc sofistikovaný. Dildo ťa prvé napadlo. Dobrý tip, podľa mňa. Že tam je kár nejaký. Žářící kár. Išlo tam o to, že v tom kufriku nech si tam každý zobere to, čo chce a vlastne trošku ten jakoby inšpirovaný filmom Pulp Fiction. Neviem, či ste to videli. Mně to zrnění toho obrazu mi to první připomnělo jako Tarantina. Jo. Fakt? Tak nějak říkal, že to milujem ten film. Takže išlo tam o to, že vlastne tam v tom filme bol ten kufrík a tam do konca toho filmu ste nevedeli, čo je v tom kufríku. Bolo to na také dva viby, že v podstate tam bol aj trošku môj život, že tá tanečná scéna tam bola vlastne taká, že predtým som tancovala a celý ten môj flow a celý ten skill rapový pochádza z tej tanečnej mojej časti života. Takže boli tam také pasáže životné, aj to s tými snakemi, že vlastne tí ľudia, čo ma ojebali, sa nakoniec stali ojebaní. Takže tak. Ja som to tam nevidel, ale to je preto, lebo... Není si sofistikovaný. Lebo podľa mňa poslucháč je jednoduchý, vieš.
A ty keď mu začneš jebať hlavu s hadmi, čo je v kufríku, zrnenie, môj kokot, tak sa stratíš. Hej, len ja som práve, že nechcela urobiť taký ten jednoduchý klip, vieš. To je možno dobré, že keď to teraz hovoríš a si to tam pozriem, tak to začnem ceniť ešte viacej. Právě, no. To bolo popiči. Já si myslím, že je dobrý přístup toho, že uděláš nějaký jako easter eggy nebo skrytý messages, než abys udělal prostě jenom plochou, bezmyšlenkovitou věc. Myslím si, že je vždycky lepší, když tam dáš nějaký extra effort, i přesto, že to ti posluchači nebo ty lidi, co na to koukají, že to jako na to nepřijdou. I třeba kdyby 95% lidí na to nepřišlo, tak furt je dobrý, že těch 5% to zjistí a budou jít cenit ještě víc. Protože ono to, že ty tam jakoby něco takového skryješ, tak ty lidi to nemusí napřímo pochopit, ale už, že tam něco takového dáš do toho klipu, tak si třeba můžou si to sami nějak jako vysvětlit, víš? Že řeknou, aha, tyhle ten skrytý kufřík a ti hadí, třeba to něco znamená. A sami tomu budou přidávat tu hodnotu a scéně to víc. Ďakujem. A o tom to ani není, aby to vždycky ty lidi pochopili. To je spíš podle mě, to je spíš pro toho interpreta. Taková jako věc vnitřní pro tu Dianu, víš, že si sama tam prostě dá tady ty věci, které chce a jako je podle mě úplně jedno, jestli to někdo pochopí nebo ne. Nebo tak by si myslím, že by to mělo být. Když je track takhle po piči a je to jako fakt líbivý, dobře udělaný a ještě je tam nějaká taková message, kterou třeba většina ji ani nemusí znát, tak to je skvělý, protože dneska se občas v popu ty texty jako, to jsou jenom náhodný generátory slov třeba. Tohle by mohlo mít přesah za rap, jako mohlo by to takováhle věc by mohla zaujmout i fanoušky, co neposlouchají jenom rap, si myslím, takže. Jo, a hlavne ja som mala predtým také basic klipy a teraz som to chcela nejak do toho zakomponovať. Tohle bylo official music herecké, video, no. Official music video. Jo, díky. Mne sa páči, že si taká, že ťa neviem načítať stále hudobne. Že stále ma niečím prekvapíš. Že minule som sa namotal, že mala by si takú skladbu, jak si došla v Bratislave na casting. Urobil si inú, teraz zase niečo iné. A teraz som z toho tak zmetený, že si myslím, že keď budeš dať ďalšiu skladbu, že už si teba zase niečo zajebe, že niečo úplne, vieš, že to je... Jo, to ma teší, ďakujem. To je v pohode. Tak Dianě děkujeme, dostala si prostor, krásně ses vyjádřila ke svýmu tracku. Teď přišla na řadu... Jako je to pravda, je určitě víc nepředvídatelná než třeba HF Patrol. Takže si myslím, že asi jo, souhlasím s Paťou. Otázka z Hero řad. Prosím tě, jaké sety vy jste používali? Dotaz, ahoj. Pozor. Za prvý mega cením Hovno, checkout. Používali. Ahoj. Za prvý mega cením referenci z Pulp Fiction a chci se zeptat, co je v Bratislavě Bakala. Aha, Bakala. Bakarát. Vieš čo, to je taký parfém, ktorý nosí každá kunda v Bratislave momentálne. Okay, sorry, díky. keď ho tu niekto má, ale nevidím to. A prečo kunda, každá kunda? Tak väčšinou, čak vidíš žena vyobliekaná, ne? Tak väčšinou má Bakarát na sebe. Však nemusí to byť vždy kunda, akože, ale tak väčšinou to tak je. Čiže nejsi, že zle naladená, že každá baba... Ne. Hej, čo mu je tomu Patrikovi, ne, ty kokot. Jak to všechno, no nejebli. Ďakujem. V tom případě mi ti taky děkujem. Já bych se zeptal, jaké světla jste používali v těch klipy. Máme dotaz tady na světlo. Na světla? Neviem, však sme mali denné svetlo v polovici klipu. Magic hour. Ja som vedela, že to pochopí, že sa do toho tak keby hlbšie zameral a rytmus to zobral skôr tak hudobne, že on povedal, že vlastne bol, že nevie ma načítať a že to je super, že ma nevie načítať, že hudobne. Myslím si, že som ich prekvapila. Presne som inak vedela, že padne táto otázka, že čo je v Bratislave Bakarát, tak sorry, keď ho niekto používa, tak buď ho vylejte do hajzla, alebo ho noste ďalej. Na 70% si myslím, že postupím. Môže sa stať, že sa budú rozhodovať medzi mnou. Jakože, já nechci být zlej, ale ona tady nadává na nějaký parfém, který se používá, je strašně populární, ale i tak si na sebe Diana prostě zajebe naprosto, kámo. To je normálně tady ten typ brýlí, to je nejhorší typ brýlí, to už prostě v dnešní době se nemůže vzít, nebo to už mají všichni, mě už je z toho zlé, už to nemůžu vidět. A nebo si zajebe, kámo, Nike, vole, prostě sportovní top nebo podprsenku na sebe. Jako, tak o čem mluví teda? Chápeš? Kto bude mať tiež dobrý klip. Proste, že budú mať už
2 miesta a teraz ja budem tá, že medzi ktorou sa budú rozhodovať. Ale myslím si, že ma dajú ďalej. Sebevědomí. Já se jmenuji Patrol, přišel jsem vám uvíct můj klip, jmenuje se to Takhle to mám rád. Pojďme na to, pojďte si to užít. Ty to bylo nějaký rychlý, ty kokot. Natáčení videoklipu probíhalo podle plánu. Jsem si mega spokojený. A teď už je to na lidech. Jo, ten klip nebyl bad. Prostě jak to je, víš co. Lepší než od GBO, podle mě. Vyberu si jednu scénku, tam je to tam, že jsem takhle na schodech, kolem je třeba 30 lidí a je tam jenom světlo na mě. A tam repuju, že vidíš to světlo ve tmě, to jsem já, píčo, zářím. Takže jsem nejvíc spokojený s výsledkem. Přesně podle plánu to šlo. Přesně tak všechno, co jsem řekl tomu videomakerovi, Matějovi Perkovi, mýmu chábrovi. Všechno šlo podle plánu a všechno tam je. To, co jsem chtěl prostě dát do toho, tak tam je. Myslel si, že to bude pěkný. Stojí tady smrt, co střílí jenom přesný. Můj rap, El Diamante, je to lesklý. Za sebou mám smrdí, dělaj věci, co se nesmí. Zdravím vás lidi, přišli jsme v Holešovicích mým hůdu, výstaviště. Jdeme natáčet klip. Jdeme si to užít, kalba. Užijeme si to a bude to velký bomba. Stromovka, tajto. Čus, já jsem Matěj. Všichni do tréninku. Dneska mě bohužel budete muset trochu poslouchat, jo. Oni jsou ready. Zkusíme to zvládnout rychle a když budete spolupracovat, tak to bude v pohodě. Stojí tady smrt, co střílí jenom přesný. Dobrý to je, brácho. Chceš vytát, musíš opětovat. Jebej tou hryčku, baby, takhle to mám rád. Takhle to mám rád. Hele, tady ta scéna bude v klidu, jo? Teď žádná hypovačka, prostě stůjte a zkuste to co nejméně hejbat. To se mi teď přímo hodí. Baby, jsem tu s tebou, nemusíš se o mě bát. Udělám nervy těm, co nevěřili hned. Jenom lovej do kapsy, ať mě ty dny nebudou práskat. Myslel si, že to bude pěkný. Stojí tady smrt, co střílí jenom přesný. Natáčení šlo tak, jak jsem si představoval, všechno bylo ready. Tak sešli jsme se ve 4 hodiny, víš co, natáčeli jsme nějaký mezi záběry, tady to začátek toho tracku. A čekali jsme na lidi, no. Došlo hodně lidí, byl jsem za to rád, cením si každého jednoho z nich, co přišel. Udělali jsme pekla, přesně tak, jak to má být. Takže s Patrolem se mi pracovalo jako vždy dobře. Už je to vlastně náš druhý klip, co jsme točili. Okay. A já jsem nadmíru spokojený, i mi dost pomohl s organizací vlastně toho davu. Přišlo hodně lidí, trochu jsem se toho bál, ale zvládli jsme to, lidi spolupracovali stejně jako Patrol, takže já jsem spokojený. Světlo ve tmě, to jsem já, píčo, zářím. Namířeno na cíl, davy a rapály. Potlesk. Ten track je tvrdý, špinavý a zároveň je to krásný. Tohle jsem tam předal, tohle předal můj čávo Matěj Perk. Viděl jsem to na velkém plátně, ty vole, užíval jsem si to, co? Seděl jsem tam, jen jsem si to užíval. Nezajímalo mě, jako co mi ani na to pak jakoby řeknou. Já jsem si to prostě užil. Jak už jsem říkal, tenhle track se jmenuje Takhle to mám rád. Je to točený u mě v hůdu. Je to podle mých představ, jsem s tím rád spokojený. Užil jsem si to i to natáčení, všechno. Bomba. A hlavně víš, co mi nesedí k tomu, když to řeknu možná blbě. Že on prostě to cítí z ní tu ulicu, ten street, ne? Protože se to snaží rapovat a prezentovat. Ale ty v tom klipu jdeš na hezký místo v Praze, na výstaviště, jdeš do Stromovky, do hezkého parku. Jdeš jakoby na hezký místo, ale mělo by to být, přitom by to mělo být někde, víš, úplně v Holešovicích, někde fakt prostě úplně hnus, špína, víš, ulice, odpadky, bezděláci, kámo, hnus. To bys cítil z toho tu pravdivost, ty pocity, víš, takový to vole, co má být, a ne, že jdeš rapovat prostě jak, vole, ulice gangster největší, ale jdeš, kámo, na hezký spot prostě do Prahy, na výstaviště, no, takže. Já jsem chtěl říct, když to končilo, jsem si říkal, to je úplně krásně tvrdý, tyvo, takže. Díky. Nemám co dodat. Co myslí Rytmus? Bylo to tvrdý a krásný? Podľa mňa tu je to úplne jedno, iba ti poviem, že bude ťažké vyberať, lebo každý proste verí tomu, čo robí, je o tom presvedčený, že to robí dobre, ide to z nich, vieš. Ťažko to bude vybrať, vieš. Každá skladba bola dobrá. Přesně. Díky.
Co si myslí naši Hero členové? Bavila vás tahle skladba? Vidíme palec nahoru. Prostě Rytmus řekl, že to je dobrý, že prostě dobrý track a Smek říkal, že přesně, že to je tak krásně tvrdý prostě. Přesně jakoby odpověděl na to, co jsem řekl jenom později, takže dobrý. Lidi se mi moc neptali, jako nikdo se mě na to neptal, byli spokojení, myslím. Je to těžký postoupit, ale jakoby myslím, že to má na to postoupit, ale je to těžký. Je tady hodně lidí, kteří mají dobrý klipy na stejný úrovni, jak třeba i můj klip, takže uvidíme. Čau, já jsem Egi. Tohle je můj videoklip na track Anděl. Je to... Tady někdo nervózní, no, nedivím se. na Bad Dees, tak si to užijte. Když vylezu na stage, má snad to zář a rohy zároveň. Našim dirty girls pak je trestám vzadu za klubem. Probourávám brány do hradu za kletech králů ven. Taky čarodějní za poradských vůl a z prostých žen. Zákony pro zlý holky, co zasloužej strestat. Můj byt je zachytka, deviantky tu chtěj přespat. Až budu starý, budu je dál krotit z houpacího křesla. Celý důchod dám za koněk, blanty a plakáty s Alex. Jsem zvědavý na jejich reakci, ty vole. Já jsem z betonu, ze stejnýho těsta jako ty. Mám trochu zvrácený vidění světa, chci jen holky, cem přišukání půlky tleskat. Dost dobrý, Rafaelo, díky. Tady David DC, Matěj DC. Jo, to je true, kámo, ten Patrol je, mně se taky líbí, je to prostě sympatia, když mluví, víš co, nic proti němu nemáš, jako, jenom prostě ten rap, co dělá, je za mě prostě nepřijde mi to, že to je 100% ono, no. Ale jako přesně sebereflexe tam byla určitě víc než u předchozích dvou. A vlastně celý Doja Clan tady na natáčení máme druhý ze 2 natáčecích dní. Ten první byl úplně crazy, bylo tam asi 100 tanečníků a dávám shoutout za celý Doja Clan každému z nich, protože odvedli neskutečnou práci a byli strašně profi. Dobrý, vypadáte brutálně všichni, OK? Takže super. Díky tady, wow, díky. Hele, a co se teďka bude dít? Že sice nejsme na záběru, ale i tak musíme vypadat fresh, takže v rámci moodu a v rámci toho, aby to fungovalo, tak jsme se vyhákli taky. Tak celý štáb vyhákli. A dívejte, tohle je dělo. To je na magnet a jedeš. Tři. Profesionalitka. A oni jsou Zus. Čau, zdravím Meg. Natáčíme videoklip Top 5. Jsme tady s Eliotem. Je to frajer. On nahrával ten track, ono se to moc neví, ale on to dělal. On mi dělal beat, já jsem rapoval, Eliot zandává bubny. A? Dělal beat? Já myslím, že dělal legy. Doja Clan. Počkej, teďka vůbec nevím, jestli on mluvil o tom psovi nebo o tom, kdo to tam natáčí. Já nevím, jsem zmatenej, ty vole. Nepřijde mi tam nic navíc, všichni jsou něčím special, on jediný je za mě mid. Nepřijde mi tam nic navíc. Jo, to už jsme probírali, no, toho Patrola. Nebo všechny jako ty klipy, takže to je jedno. K tomu se nebudeme vracet. O psovi, já. Doja Clan. Hnědej Dalmatin, ty pičo, to už samo o sobě je special. Ne, žádný nějaký velký fuck up není, Taký jenom prostě teďka jdeme natáčet s Alexis, což je brutální. Tady Eli. Tady Egi s Alexis. Jak Marianom řekl to slovo a úplně mu vyprahlo v krku, že jdeme natáčet s Alexis, což je brutální. Podívej se, kámo, jsem úplně odhadl. Ne, žádný nějaký velký fuck up není, jenom prostě teďka jdeme natáčet s Alexis, což je brutální. Tady Eli. Tady Egi s Alexis budou natáčet. Co je takový problém trošku, jak jsme si bookli Airbnbčko, jakože jsme domluveni na natáčení, ale
otevřeli nám jenom jeden pokoj, takže musíme to trošku nějak pořešit, aspoň stáhnout třeba cenově nebo tak, protože to nepřipadá v úvahu, jako jsem si pronajmul prostě to, co bylo na fotkách a už jsme se tam tak jako plánovali a nemáme ani výhled jakoby Mrtky. na tu Prahu, ale dovnitř do bloku, takže nějak potáháme, znáte to, jakože takhle nepřipadá v úvahu. Teď jsme tady v nějakém apartmánu a jdeme točit tady s mistryní královnou. Na Václavském náměstí se nacházíme a jsme Jo. připraveni na... Ten Egi, kámo, já ho miluji. Na scénu. Určitě to bude žhavý. Uvidíme, co budeme všechno natáčet. Ne, ale hlavní hvězda tracku, že to je prostě tady inspirace velká. Ano, dívka z plagátu. A kluk z čeho? Kluk ze sídliště. No to takový jako peříčkově chlupatý, jo, ale za mě moc sladký. Já mám na to i žehličku parní. Či kráso. Vybavenost. Vybavená, ty vole. Profík, ano, protože to se musí vyžehlit. Tak pak mám ještě černou variantu. A to je vlastně bodíčko. A k tomu jsem si říkal, že bych si dala rukavičky. Yes. Tady tady někde jsou taky skoro. Rukavičky. Podle mě zkusíme všechny. Já jsem hele, profesionálka, náramečky, jo, všechno jako co jde dohromady do setíku, to musí jako vždycky. Co to je, jaký gear, kámo? What? OK. Ale v tomhle nenatáčí, ne, kámo? To co má jako? Má se nějaký focení a tak? Vždycky se to dá dohromady. Něco takovýho. Rukavičky. Tak, že? A ještě jsem přinesla jednu věc. Když nemám plagáty, tak dostaneš podpisovou kartičku. Počkej, kamo. 100% to dobře, já jen tak pro jistotu. Jo, ono to je zacenzurovaný, dobrý. Každý, kdo bude chtít, dostane podpisovku. Já chci. Já jsem fanoušek. Prsa, to nemůžu ukázat. A to jak svině. Ale já tvrdím, že to jako se to ženám líbí. Počkej, já se nemůžu koukat. Ne. Tak je to špatně. Jakoby, já jsem za takový jakoby upravenější. Jako takový jako jo, ale tak jde se nějaký sestřih. Že sestřih z chlupu na těle. Nějaký tvary a tak, more, jako jsou čtverce, geometrie. Vyholte mě. Ale jak mluví, ne, ta Alexis? Dobře, příště můj ornament. Vyholte mě. Já mám připravenou specialitku. Co tam dělá strach? Já slyšel, že Egi bude mít v klipu Alexis, tak musel dojít, ne? Že no máš, jak je, oži, seru, zaši, natáčíme. Však on jim to nemá dělat. Jak se přisral, ne? Mama. Já jsem donesl chlást. Říkal doktor, že fazity prý všechno vydržej. Tohle děláš doma? Tady slečna se objednala polosuché, zase polosuché, italské. Dík, jak hraje gentlemana, ne? Jasný strach. Ale nalij to, kámo. Potom a pak. Ani kapka nepřijde na zmar. A zadno bys to měl držet, ne? To pískání. Jo, ale to neumím. ale mě to přijde docela artový. Ale teď mi trošku vstávají ty chlupy, jako na... No, ale taky... Aby byli čemu. Ale dej si to tak, ať se to může dát ještě na dvoči, ať si to pak jen sundáš. Počkej, já neměli ho zavázat. Jo. Tak a nic nevidíš, ne? Ne? Ok, dobrý, senzory jsou. Teď jsem trošku... nervózní. 3, 2, 1. Krista, nevylezu v města. Já jsem z betonu, ne ze stejnýho těsta jako ty. Ty vole, tohle je hard take, jako. Tenhle je lepší, no. Ten se líbí mně víc než mně ten. se taky líbí tenhle ten. Ten tohle mi přijde fakt dobrý. Mně se líbí víc než ten. Tak před ostatní berem. Tak na zdraví! A děkujeme moc. Počkej, červený víno, to neměli v klipu, ne? Či? Nebo jo? Na zdraví a děkujeme. Já nevím ani. To jsem říct, že uděláme ještě fotku, ale... Dick Mare si dala skleničku, už by tam všechny opíchala, co jí je. Normálně to je ten, kámo, to je reflex povolání, víš? Pánové! Jako chápu, že když to děláš v 10 plus let, tak máš prostě ten reflex povolání, nemoc povolání. Že jakmile jsi v místnosti s 10 týpkama, tak automaticky se vyslíkáš. To byl vtip. Užila jsem to s váma.
Tak víš co, když jde Alexis do kina, tak more prostě se začne vyslíkat, neví proč, vlastně jí to pak dojde v polovině filmu, že co dělám, ty kokot. Děkujeme moc. Ale dobrý jsem cringe. Dotočí, no. Jsme sexy, jsme úžasný, je to paráda. Všechno jak má být. Profesionální práce. Jsme na poslední lokaci, je to tady krásný, čekáme na tmu. Máme už jenom takový prostě poslední scénu, takovou tu dotočku, že když jsme vzali jenom pár věcí, už je to takový ten největší oddech. To jdeme ještě dneska večer stříhat, protože jsme frajeři. A tak no, jsme zvědaví a těšíme se i na ostatní, co předvedou. Já ne. Ne, si ale kde to taky. Kamera a akce. Hele, natáčení šlo úplně perfektně. Vlastně s klukama, co mi to točili, tak prostě jsme jedna rodina, jsme spolu pořád, takže jsme jak jedno. Hej, mě by zajímalo, proč ten Eggy je tak vyjevený. Myslíš, že to je tak od narození prostě? Nebo třeba fakt fetuje? Jako já bych si typil, že Eggy nebude fetovat, ale nevíš, třeba fetuje, kámo. Mi to točili. Víš, například, nebo že možná jede na nějakých kofeinových tabletách nebo na něčem. Tak prostě jsme jedna Protože je víc vyjevený, než normálně je člověk, ne? rodina, jsme spolu pořád, takže Víš, podívej se, jak to stopnu, podívej se, jak kouká Eggy. jsme jak jedno tělo všichni a takže všechno hladký, hlavně vlastně oba natáčecí dny, co jsme měli 2, probíhaly za mě úplně parádně, neměli jsme víceméně žádný skluz, přišlo strašně lidí, byla tam strašně lásky a strašně vášně pro tu hru a těším se hodně na výsledek. No. Ten ateliér, jenom ty scény, kde jsme točili, bylo tam 100 lidí a čekali jsme, že to bude těžký zorganizovat tolik lidí na jednom místě a všichni se chovali fakt profesionálně, vzali to vážně a myslíme si, že i taky díky tomu to bude vypadat tak, jak to bude vypadat. Černý oči jednou budu asi sedět, stejně bych se svými hříchy ani do pekla nevešel. Jako kámo, musím fakt jako vzdát hold celý Doja Clan týpkům, všem, co to dělali, kámo. Fakt to jsou, kámo, jsou to frajeři. Fakt jsou to frajeři. Fakt uznávám, kámo. Jsou fakt dobří ty pičo. Fakt šikovní a jsem rád, že je tady někdo takovej, kdo dělá něco poctivě. Takový poctivý craft. Kámo, jak třeba tady ten typek tam může sedět po tom, co vidí ten klip a jenom tak jako kouká. Jakože, já nechápu, to musí být prostě v píči z toho. Že, já nevím, kámo. Mě osobně, když to po každý vidím znova, tak mě to furt prostě hrozně baví a tady to mělo ještě tu sílu, no. Myslím, že po téhle zkušenosti, že jsem to viděl na tom velkým OK, Eggy 35 litrů by the way. plátně, tak uděláme možná ještě nějaký promítání na velkým plátně pro další lidi, protože to byla fakt síla. Eggy, viděli jsme tvůj klip, ty jsi měl v klipu zatím určitě největší crowd, takže si myslím, že by to zasloužilo ještě nějaký tvůj komentář. To, co jsme jako společně dokázali teďka za 3 týdny s úplně minimálním budgetem, tak si představte, co umíme udělat, jako až na to budeme mít prachy a čas. Tak určitě nás zajímá, co na to porota. Co tady děláš v téhle soutěži, mi řekněte. Víš co, jediný, co mě zajímá asi. Jako, tohle je úplně hotová věc. Jako, ještě jestli to je low budget, tak se úplně zbláznil. Jako. Je to low budget s tím, že peněžně... S tím, že veškerý 80% budgetu sebrala Alexis, ale jinak... Proto je to low budget. Stálo asi tolik, kolik by mělo, ale ta hodnota, co do toho vrazili ty lidi, co mám okolo sebe, je jako nevyčíslitelná, takže... Velký shoutout těmhle lidem všem, i tobě, jako kámo. Máš takovou auru speciální, ty vole. Hodně dobrý. Díky. Patriku? No, že tu si sa zadefinoval, no, že si ukázal, že toto je level nejaký, ale úplne tak, že akože ani nemusíš tlačiť na pilu, že máš to prirodzene tak, že si tak proste úplne iný, že nemôže ti nikdo povedať nie. Jako je pravda to, co řekl Patrik, s tím souhlasím úplně. U JBho cítíš takový, že je takovej moc natlakovaný. U Diany taky cítíš, že si hraje na větší strýťačku než je. Nebo možná je taková, no jako jo, hraje si víc,
A Patrol úplně, jako to je prostě Medvídek normálně, ale jinak jako je to Patrol HF, když rapuje. A Ege je prostě furt stejný a je to pravda, no. Víš, čo myslím? A to je jakože dar asi. Vieš. Díky. Vieš, že prostě dáš niečo, že sa zavreš prostě niekde, že ideme niečo urobiť a prostě urobíš to tak, že to prostě úplne iné. Cením, že to umelecké, kámo. A to predpokladám, že to robili tvorcovia z Prahy, ne? Hele, to ještě jsem vlastně chtěl dodat, no, že tohle celé je i včetně toho natáčení a tak, to je prostě práce kluků z mojí crew, z Doja Clanu. No. A prostě vlastně jenom jsme měli výpomoc jako koprodukci. Díky Cookies, díky za raid, blázne, děkuju, vidíte, cookisáci. Sia Creative, kterým taky moc děkuju, a Vicky Maršovi, která to zastupuje, ale tohle je všechno práce nás prostě. Kluci, Jasné, ale ja som chcel povedať, že tam je cítiť, že proste, že ste v tom hlboko. No nechcem to teraz tak vychvalovať, aby sa ostatní cítili, že nedali ten level alebo čo, ale strašne cením, že je to proste... No ako nedali ten level. Iné, ale pritom nie si taký, že musíme urobiť niečo iné, musíme to vykalkulovať, že proste máš to prirodzené, že si to proste iná zajebal. My to milujeme. No a ty si sa zadefinoval, no. Bráško, ja ti prajem veľa šťastia, že či vyhráš, ale nevyhráš, prostě ty to tam máš a pokračuj ďalej, kámo, určitě. To se mi líbí, že jsem si všiml, že máte takovou crew, že máte takový jako nějaký headquarters svoje, kde jako to funguje. To je dobrý, no. To je potřeba hejčkat a děláte to dobře, takže. Já to neberu jako samozřejmost, určitě. Big up. Tak samozřejmě dáme prostor i našim Heroes, takže jestli je někdo, kdo má dotaz, tamhle vidím, poprosím Nikose. OK, máme dotaz. Zdravím všechny. Chci se zeptat, je to jediný video, co se z Alexis ten den natáčelo? Že to nemůžu prozradit. To nemůžu říct, tak možná na Hero. Tam je to video jiný, jo? Zdar, já mám ještě jeden dotaz. Aha. Mám otázku, na kterou doufám, že znám odpověď. Kdo dělal ten beat? Já, brácho. Díky. Fakt? Yes. Ti jebe. OK. Díky. A tohle byl Egi, díky ti za tvůj video. To myslím už říkal v tom studiu, jak to natáčeli. A se vrhnou na dalšího účastníka. Jsem fakt hodně byl zvědavý, jak na to, kdo bude reagovat. Jsem z toho ještě trošku takový na měko, protože ty vole, věřím fakt na 100% tomu, co jsme udělali a to, co děláme, ale takovýhle shoutout jako ještě jsem nikdy asi nedostal a je to takový potvrzení, že prostě to děláme dobře, no. Necítím se jako, že bych měl hodnotit jako v sebe svoji práci vůči těm ostatním, ale myslím si, že tohle je kus práce, která by určitě měla postoupit, no. Jako musím zatleskat Egimu a fakt celý Doja Clan, kámo, protože si to zaslouží. Fakt to bylo úplně on another level. Dobrý den, já vás tady všechny zdravím, moje jméno je Nico Benz a tohle je můj videoklip na skladbu Non-Stop a doufám, že se vám to bude líbit. Kontaktoval jsem týpka Chrise, řekl jsem mu moji vizi, ten to zrealizoval, točilo se to u mě ve městě, vlastně jsou tam lidi z mého města. Já si myslím, že to všechno proběhlo tak, jak to mělo proběhnout. Na klipu se mi nejvíc líbí to, že se to tam seká přímo do toho beatu, je to přímo na tu, jakože prostě do toho beatu a to se mi líbí asi nejvíc. Mohlo to být možná lepší, ale jdu prostě tím, že bylo to tak, jak to mělo být. OK. Non-stop. Natáčení probíhá v pohodě, všechno je v klidu, jak má být. Došlo pár lidí a těším se na výsledek. Chci tě vidět nahou, jak chci tě tady mít, ale musíš chápat, baby, že jsem gangster kuretní. Všichni věci hoďme stranou. A tě volá, bracho. Máme za sebou další take, všechno klape, všechno je OK, kluci jsou tady se mnou, chábří. Bratranci.
Yes. No hele, teď probíhá tady natáčení v Sokolově, tady na basketbalovém hřišti. Takže chci říct, že držím Nikovi palce a vně Sokolov. Sokolov. Jo, Vašku, máme cigarety. Tak máme cigarety. Vychutnaj? Jo, Vašku, máme cigarety. Tak máme cigarety. Vychutnaj, otevři. V kole frátéra. Takže na dnešek jsme si připravili 3 lokace. Basketbalové hřiště, klub, Imperium a parkoviště, kde budou vlastně auta a lidi kolem. Kdo tam všechno má být teda? Tam no, právě, že tady ty jakože lidi, no. Všichni tam chtějí být. No. Že se prostě tancujou, nebo se baví, jako oni, víš? Jo, to je takový... Jak zakryli toho Monstra, ne? Monster logo tady Dick, to všichni vědějí, kurva. Nějaký Tiger. Dick, malý Tyson. A ty malý děcka tam má, že? Pošlu tě do píče, jsem kurevník. Zjez mi pele. A ty děcka... To je třeba taky, kámo, taká věc, že nevím, no. A představoval jsem si, když říkal, když to repoval v tom studiu a je říkal, koho by tam tak měl, nebo nějakou svoji představu o tom klipu, tak říkal nějakou kurvu, že by tam, víš, jako měl v tom klipu. A já jsem si to taky přesně představil, že nějaký frérky, víš, něco, že to bude takový trošku ujebaný tím stylem, takový, že tam budou nějaký hous a tak, ale more děcka tam, chápeš, běhají. Jsem rap, máme yes. To hotový. Díky moc, kámo. Frér. Protože to bylo takhle rychlý, kámo, tak si myslím, že se máte na co těšit, diváci Mac v rap. A good luck, doufám, že vyhráš, bro. Díky. Musím říct, že to natáčení bylo fakt super. Na to, že jsme měli nějaký plán, tak jsme to trošku zamíchali, takže jsme podle plánu přímo nejeli, ale ve finále si myslím, že to dopadlo nejlíp, jak mohlo. Takže děkujeme všem, co se zúčastnili a vy diváci v rapu se máte na co těšit. Natáčení šlo skvěle, zvládli jsme všechny 3 lokace, trošku jsme poupravili nějaký ty plány, které jsme měli, aby nám to nějak vyšlo, ale za mě si myslím, že to bylo dobrý. Věřím si, že postoupím, protože tahle skladba je strašně moc chytlavá, vím, že to chytne lidi a videoklip za mě je top, takže si myslím, že postoupím. Nemyslím, já to vím, věřím si. OK. Kidovsky. Jo, ty jsi chcípal z toho, jak tam takhle se drželi a tančili? Z toho jsi chcípal? Probíhání prezentace proběhlo tak, jak mělo proběhnout. Šel jsem tam, představil jsem se, odprezentoval jsem svůj videoklip. Líbil se mi můj klip na velkým plátně, akorát, že jsem to viděl tak ze strany, tak to nebylo úplně jakože vidět. Ale jo, je to dobrý pocit. Tohle byl Nico Benz a jeho videoklip. Poprvé ho slyšel asi na takhle velkým plátně, teda viděl na takhle velkým plátně. Co na to říkáš? Co na to říkám, tak to takový, prostě jsem to já. To jsem já, prostě. Nemám co k tomu říct. Bylo to tak, jak se to mělo stát, prostě všechno. A něco k tomu klipu, co bys nám řekl, jak vznikal, jestli jsi s ním spokojený? Tak je to natočený v Sokolově, odtamtud jsem, mám tam i rodinu v tom klipu, prostě je to takový osobní, je to prostě lidi, který mám rád, není to prostě nic jakože na sílu udělaný, prostě šel jsem s flow, prostě tak, jak to všechno přišlo ten den, tak prostě nechal jsem to na osudu, ať to je tak, jak to je. Co říká porota na... Vlastně je to sofistikovaněji řečeno, že jsem to měl v píči, neměl jsem plán, protože jsem to udělal more tak, jak to vyšlo. Tenhle videoklip? V pohode. Ne, ja som neviem, prečo som čakal, že urobíš tú pesničku to by si rozsekal, podľa mňa. Ale to je jedno. Urobil som to presne tak, jak to vyšlo.
Tak já jsem chtěl ukázat, že neovládám jenom rap a tajto, ale prostě, že umím udělat i něco prostě, co pobaví lidi, víš? Jasné, kámo. To byl můj záměr. Úplně, jako, já ti nemám čo vytknout. Cením, že to byl takový jako, že day in life of Nico Benz. A jo, jako tak, tadyhle ten typ tanečního beatu, tak Diana měla podobný beat, teď se to dělá. Baví to lidi, má to úspěch, že jo, Hard Rico má hodně takových skladeb třeba. Já se toho začínám trochu bát, protože jsou podobný ty beats a takhle potom jako mi přijde, že začal úpadek drillu, takže bych se bál, aby to nedopadlo stejně, ale jinak jako day in life prostě. Díky. Nevím, no, jestli tady to upadne, kámo. To už tady jde hodně dlouho i v popu. Však to je někde úplně ze Španělska, ne převzatý, já nevím ani. Nebo možná někde z Indie to začalo tady ten, podle mě to je nějak převzatý z Indie. Španělové na to měli strašně pop bomby a teďka to je i v rapu a je to prostě melodický, taneční, si myslím, že vždycky v nějaký podobě to tady bude, jako. Sokolov. Co naši Heroes? Má někdo dotaz na Nico Benze? Pokud ne, tak to by mělo být vše z našich soutěžících, 5 soutěžících. Porota teďka zasedne, vybere 2 z nich, který postoupějí a na vás, milí Heroes, je, abyste vybrali 3. z nich. Jsem zvědavý na ty komentáře těch 25 speciálních členů z Hero Hero. Jo, tak Rytmus mi řekl, že mi nemá co vytknout, Smek se vyjádřil k tomu, s nima souhlasím. Postup nechám na osudu. Nechám, co osud přinese. Porota se zamyslela a vybrala 2, kteří automaticky postoupí do dalšího kola. Poprosíme všech 5 soutěžících, aby sem za náma přišli. Pojďte. Píči, teda se budem cítit strašně zle. Musíte tomu čelit, hoši. No. Já si měl zůstat doma. Takže teraz pomoci. Jak je Smekovi na píču. Asi bychom chtěli jenom říct, že ty, co nepostoupí, neznamená, že to bylo na piču. Jako jenom... Tomu ver, to teraz jako povedal, že nemáte mu to za zle. No. Že to znamená, chcel som povedať, že všetci ste dobrí. Asi tak. Všetci ste dobrí. Dneska môžu postúpiť iba 3, takže si predstavte, že sedíte na mojom mieste, čo by ste robili. Takže nemáte mi to za zle. Dobre, tak začnem ja. Takže Egi extrémne, že rozjebal. Strašne ma zaujalo to, že to bolo umelecké. On hlavne sa na to pozerá aj vizuálne, pretože tanečník má prirodzene to, že keď tancuje na pódiu, tak už to režíruje a vie, ako to má vyzerať. Čavo má dar. Ak akože bude mať okolo seba dobrý tím, nebude mať ľudí, ktorí ho budú dávať dole, tak akože má pred sebou, si myslím, že zaujímavú kariéru. Som na to strašne zvedavý, jakým směrem se ubere. Hele, cítím se výborně, jakože byl bych rád, kdyby v tom finále byl někdo, kdo mi bude jako rovno... Co tam je za tu hudbu v tom podkresu? Co nejsoupeř a bude mít Back Avengers, kámo. A by mě to trošku donutilo podat prostě výkon víc než na 100%. My jsme se shodli s Rytmusem vedle na 2 jménech, takže je to jasný. Je to Diana. Když jsme postupně koukali na ty klipy, tak byla jednoznačně nejlepší Diana až do chvíle, dokud tam nenaskočil Egi, který se tak trošku předjel. Taky můj názor, já jsem čekal na Patrika a už ve chvíli, kdy vešel do chodby, říkal tyhle 2 jména, já jsem jenom řekl jo, sám víš, že jsme ani nic neřešili. Myslím si, že ovládla túto súťaž. Podľa mňa určite musí mať priestor. Z tých 5 klipov som proste pozeral, že čo je iné, vieš? Čo prostě nezapadá mezi tie ostatné. A ono mi prišla hned jako druhá, že prostě je jiná. Nevím to ani Jako to je v píče, no, je to prostě na jednu stranu cheat code, ale k tomu to patří, víš, jako cheat code s těma penězma, že měla dostatečný budget, snad jako jediná na to, aby si zaplatila toho Stracha. Vlastně Egi ještě na to měl prachy, ale ten si to vydržel sám, protože si to nezvolil tu cestu, zvolil si prostě do Jacklan své feláky, aby si to udělal sám. Což je prostě extrém, to je jako extrém praps plus ještě jako. Ale u té Diany je taky cheat code, no. Jako strašně by mě zajímalo, jak by vypadal klip třeba u toho Nika, víš, u takové skladby, kdyby to dělal prostě Strach, kámo. To by musela být mrdák debil. Protože z těch 5 písniček ti nejvíc v hlavě bude hrát Nico Benz, chápeš? Furt furt to máš v hlavě, chápeš?
Ne, já to vím, Rafaelo, jako je to tak, jako když tu možnost máš, tak bys byl debil, kdybys toho nevyužil. To přesně, já ji to nemám za zlý, to ne. Jenom jakoby je to cheat code, chápeš, jo? Protože prostě měla na to ty love, ale mohla si to dovolit. Neříkám, že ne, jako, hele, prostě dobrý, jenom o to víc cením, že si to ten Eggy prostě byl schopný udělat s tou jeho bandou sám. Ale ti další prostě na to neměli prachy a v píči, no, vypadalo by to asi jinak, kdyby na to měli prachy ostatní. Ale je to takový, vole, jak ti to mám popsat, kámo, je to... hele, je to prostě jejich soutěž. Tam už bylo takových věcí, které nebyly, vole, třeba podle některých lidí fair, že už je to jedno, to už se ani nemusí řešit, ale mně by se osobně líbilo, kdyby všem udělali videoklip, kdyby si oni sami řekli, co v tom videoklipu chtějí, podle písničky a každému by udělali videoklip, ta produkce beze strachu a z toho by se hodnotilo, jenže víš, to by se mi líbilo, že by to bylo vyvážený, vyrovnaný, všichni by měli stejnou možnost. Leda, kdyby si řekli, že ne, já nechci, já si to udělám sám, třeba jak řekl Eggy, OK, ale je to také, že no, neuděláš nic prostě. Neviem to ani opísať, ten pocit, lebo teraz už proste ide fakt, že extrémne oveľa. Budeme iba traja, to je, že wow. Eggy má podľa mňa extrémnu šancu vyhrať, ale ja sa budem snažiť tam úplne zažiariť. By som chcela, aby tento Mac v rap vyhrala žena, takže budem sa veľmi snažiť, nech to vyhrám. No. Takže a štvrtý vyhráva brigádu do Španielska na pomaranče. Takže známe už Patriku nerušne. Ešte som sa povedal, že piatý vyhráva kúres so 6 romákmi na stanici a s lopatou po hrbe. Takže nikdo neodejde s prázdnou, nemáte se čeho bát. My už známe 2 postupující, ještě jednou gratuluju Dianě a Eggymu, můžete jim zatleskat ještě jednou. Ale samozřejmě teď přichází vaše práce a důvod, proč jste tady vy, Hero Heroes, abyste rozhodli o tom, Hero Heroes, no mě je zle. Kdo z této naší trojice postoupí, jestli to bude JB, Nico Benz nebo Patrol, takže teď je to na vás, můžete jít hlasovat. Je to mezi mnou, JBem a Nickem, já je cením, jsou to frajeři. A nemám jako nějaký stres, když vypadnu, tak vypadnu, no. Co se děje, víš co, nic, půjdu dál. Už ať to skončí, nemám stres, ať to vyhraje ten nejlepší. Čekal jsem i postup, i nepostup, tak jsem to říkal poprvé, že pade na pade. A ať postupí ten, koho lidi mají víc rádi, víš co, třeba. Je mi to úplně jedno, protože kluky cením, takže ať vyhraje ten lepší třeba. Já si myslím, že je z nich nejvíc komplexní a je to Nico Benz. Jsem se jako rozhodl mezi dvěma a tenhle jsem přišel takovej, že tomu stylu je víc věrnej a přišlo mi to jako obecně lepší, takže volím Patrola. Okay. Se mi líbí, jakým způsobem se vyvíjí a postupuje v téhle soutěži. Myslím si, že... Co ti jebeš, jak jsem ale nevezl do záběru? Oh shit. What the fuck, normálně táta došel. V tom videoklipu hezky využil, jak střídal 2 různých flows. Doufám, že postoupí do finále a zvolím JBO. Okay. Měl lepší selekci beatů a měl tam tvrdší switch up. Já si myslím, že by měl postoupit a celkově se mi líbil jeho klip a od začátku se mi líbil. Jenom u tohohle klipu jsem měl celou dobu husí kůži. Za mě z tady těch 3 prostě to zpracoval nejlíp z těch 3, co zbyly. To byl za mě pořádnej street. Se mi nejvíc asi líbil ten refrén, mělo to super vibe a taky z toho důvodu, že se na mě vzadu hezky usmíval. Super, píčo. Za mě byl nejlepší z těch 3, protože to byl dobrý rap. Prostě, mám to komentovat, já nemyslím komentovat, kámo. Hezky usmíval. Za mě prostě, já to nebudu komentovat, to už je jedno, kámo. Protože to byl... To je to stejný, jak se, kámo, rozhodovali pičovo na těch betlech, more. Že kdo víc řval. A stejně, kámo, nedali toho, kdo víc řval, tak co? Dobrý rap. Tak já jsem měla v hlavě 2 klipy, ale tenhle mě celkově bavil víc a měl lepší vibe. Se mi nejvíce líbil z těch 3 a líbil se mi moc refrén. Sice neměl nejlepší klip, ale celkově tou soutěží z těch 3 si tam vedl nejlíp. Celkově v soutěži ukázal, že na to má, aby postoupil do
top 3. Zajímalo mě nejvíc jako rytmicky a měl ten song na mě takový víc jako chillovější vibe, takže svůj hlas dávám jako Benzo. Furt to bylo takový, jakože mě držel v tlaku a... Tak tohle je crime faninka normálně. Crime juicer. Myslím si, že si to zaslouží. Držel mě v tlaku. Tenhle člověk by mě vyvolal obrovský tlak. Další crime enjoyer. GG. Oni tam prostě vezmou... Oh, to je no. Měl jsem pot na zádech. Chtěl jsem volit Eggyho, akorát, že Eggyho už si zvolili tady mistři po roci, takže pro mě byla jasná volba Patrol. Ten klip se mi líbil nejvíc, líbí se mi i nejvíc jeho projev. Myslím si, že jako vevnitř je to hodnej, pokornej kluk, takže Patrol. Za mě JB. Aha, okay. Good luck, kámo. Asi myslím, že ukázal asi nejvíc ten svůj koncept, co chce rozvíjet do budoucna. Rozhodně měl i nejlepší klip z těch, co jsem viděl, protože jsem mu nejvíc věřil to, jako, jaký tam byl a co ukázal. A za mě to byl jednoznačně Nico Benz, takže stoprovan. Nico Benzín, posledního zastupce Ostravy, což je JB. Naše Hero porota rozhodla. Mezi náma už je krabice, ve který, kdo bude mít nejvíce hlasů, tak je třetím postupujícím v The Mac Rap. Krabici otvíráme a budeme postupně vytahovat jména soutěžících. Patrol. A kdo to tam bude počítat, čak je tam 25? JB. Chudáci si to teďka musí počítat, no to je v píči. Patrol. JB. Patrol. JB. Co? To mi říkají, jak si tam... To už vytáhli kámo 10 lístků, ani jednou tam není Niko, jo? Patrol. Nico Benz. JB. Patrol. What, kámo? Jebe? Tak já jsem v píči. Jako OK, Patrol. no. Nico Benz. JB. Patrol. To mi říkej, kámo, že tam byl Niko jenom dvakrát. Však je ten... Já nevím. JB. Patrol. Nico Benz. JB. Patrol. JB. JB. Heroes. Známe vítěze. Známe třetího postupujícího v The Mac Rap 2024. Nejméně hlasů v této challenge s počtem 3 hlasy získává Nico Benz. GG. Kámo, to je píčovina Heroes, já nechci být zlej, ale jak mohli zvolit 3krát Nika, kámo, však Nico Benz tedy nepostupuje. Každopádně gratulujeme, že jsi dostal až sem. Skvělá práce. Osobně nezapomínej na divokou kartu. Já jsem si myslel, že to je jako, že ta skladba má být dobrá, i ten videoklip, ale víc jsem podcenil ten klip. Sázel jsem na skladbu, ale mě to nevadí, já to přeju. Po rapu plánuju vydat album. Mám teď hodně spoluprácí, Mac Rap mi dal toho hodně. Když jsem nevyhrál, mám skladbu, která trenduje. To na druhém místě. Lidi, všechny zdravím, díky moc, že jste mi fandili, díky všem, díky rodině za support, všem prostě kolem. A tohle není konec. Na počet hlasů je to 9 a 10. Takže jeden velmi z vás těsné. měl 9, jeden z vás 10. Ty píčo, vyrovnaný. A Veru neřekne jméno toho, kdo měl těch 10 a kdo tedy postupuje. Jak to na ní hodil, ne? Do dalšího. Aby to nemusel on říct. Obou gratulujeme, že jste se dostali až sem. Jste v top 5, což je super výkon. More Avengers hudba. Transformers. Může říct jméno toho, kdo postupuje dále a dostane se do top 3. Takže jméno postupujícího do top 3, který získal 10 hlasů, je... JB!
Také zklamání jsem nečekal jakože z postupu, protože Nika mám strašně rád, i Patrol, a my jsme úplně, já to nechápu, že jsme si tak, že 3 lidi si tak dokážou sednout za takovou chvíli. Mrzí mě to, ani fakt ty lidi ani neví, jak moc mě to mrzí, že ani nemám pocit z toho, že jsem postupil, že jo, nebo tak. V pohodě, víš co, jak už jsem říkal, to nic nekončí, víš co. Bylo to o 1 hlas, on dostal 9, já dostal 10, takže... Bohužel to bylo naopak, Patrola, nevadí. Bylo to o 1 hlas, on dostal 9, já dostal 10, takže lidem se to Patrol still dreaming. si určitě líbilo, takže já jsem s tím mým klipem ze všem spokojený. Spojíme to tady s Nikem, JBem to spojíme, uděláme nějaký hity. Ale jo, kámo, chtěl bych vidět jejich společný song, by bylo dobré. Mám plánu... A hlavně by to bylo trendy, jako pro všechny, to by měli udělat fakt, jako to bude podle mě trendovat a všem to boostne nějaký jako dosahy. EPčko teďka vydat, takže dělat hudbu prostě furt, non-stop. Budu bojovat jak zmrt, prostě moc budu bojovat. Už nebudu dělat tak, já jsem na každé kolo nebo 100% připravený, to není vymluvám, to tak chci říct. A teď už budu. Tak dál přijde asi další kolo, nějaká challenge, nevím, co bude dál, nevím, co to očekávat. Ale můžu říct, že budu 100% připravený už. Že už nebudu freestylovat, improvizovat, budu připravený už jenom pro Nika a pro Patrola za ně. I když ty jako to namotivovalo. To nevyhraju, nepostupím dál, prostě budu spokojený tam, kde jsem. 11 přihlášek a v top 3 jsem. A rapu aktivně rok a půl. Spokojenost úplně, takže... Ale stejně to budu chtít sežrat, jenom za to, že lidi mě cení. OK, už jsou všichni pryč ze sálu. Pičo, ale jako to namotivovalo, můžeme ne? říct tohleto info. Právě teď na našem Instagramu probíhá hlasování o divokou kartu, což znamená, že někoho z top 10 budete moct vrátit zpátky do hry. Rozhodují dosahy, takže pokud máš nějakého favorita, kterého bys chtěl vidět zpátky ve hře, tak jdi na náš Instagram domek.cz, najdi jeho fotku, sdílej, lajkuj, komentuj. Ten největší dosah se vrací zpátky do hry. Minulý rok už jsme si vyzkoušeli, že nakupovaný lajky dosah rozhodně neovlivnějí. Startujeme na 24 hodin. Končíme v pondělí v 7 večer. Kdo se vrátí zpátky do hry, to rozhodnete vy. OK.